14. květen 2014, den, ke kterému zlížila celá báňská fotbalová liga. 4 nejlepší celky se totiž utkali o sadu 3 medailí a pohár pro celkového vítěze. Vždycky říkávám, že radši mrtvý než druhý, ale v tomto případě si myslím, že bylo důležité se zúčastnit. O 3. místo se utkali týmy Chelsea FC a Okidouky. Po sérii neproměněných šancí na obou stranách v prvním a na začátku druhého poločasu se vedení ujal tým v zeleném. A protože další branka už nepadla, 3. místo báňské fotbalové ligy v ročníku 2013-2014 obsadilo družstvo Okidouky. Spokojenost, i trošku nespokojenost, ale bojovali jsme, snažili jsme se, ukopali jsme to na to 3. místo hezky. Povedlo se nám to, my hrajeme jako tým, máme silné srdce, což je hodně důležité. A prostě Chelsea si to jako nezasloužila a my jsme na tom 3. místě, je to parádní. Dneska to pořádně oslavíme. V finále pak zařídili obhájce titulu světový výběr a tým neskušené holčičky. Po 50 minutách, kdy po mnoha neproměněných šancích, gólu ze hry a na druhé straně penaltě po ruce v pokutovém území byl stav nerozhodný 1-1, přišli na řadu penalty. Diváci se nemohli dočkat ničeho dramatičtějšího, protože v rozstřelu rozhodl až poslední kop. Méně štěstí stálo u týmu neskušené holčičky, který tak získal stříbro. Zamrzí to, strašně moc to zamrzí. Byli jsme lepší, si myslím. Hold neprovedli jsme šance, o tom ten fotbal je a prostě musíme jít dál, že jo. Příští rok to určitě vyhrajeme. Po 4. v řadě pohár pro vítěze báňské fotbalové ligy nad hlavu zvedl tým světový výběr. Určitě, protože soupeři jsou na nás připraveni. Každý rok viděli jste v finále těžko až na penalty, ale srdíčkem a vůli bojovností jsme to urvali. Je to úplně super pocit, já končím ve škole, takže pro mě úplně nejlepší rozloučení. Chycenou rozhodující penaltou. Není se proto co divit, že z tohoto družstva je i nejlepší střelec ligy Martin Výmola, který navíc tento triumf během 5 let zopakoval už po 5. Je to každý rok těžké, ale hlavně jsem rád, že jsem pomohl týmu vyhrát po 4. v řadě titul a chci poděkovat hlavně fanouškům a týmu kluci, kteří mi nahrávali a i Honzovi Pleškovi do Španělska, který nám hlavně pomohl ve čtvrtfinále a všem bych chtěl poděkovat. Je to super, že taková soška je, ale hlavně je ta za 1. místo. Finále bylo určitě nejtěžší. Staronového vítěze má i kategorii nejlepší brankář. Petr Cortés Veselka byl i hlavním strůjcem vítězství týmu Okidouky v boji o 3. místo, když soupeři chytil zhruba 10 vyložených šancí. Ja by som chcel predovšetkým poďakovať celému týmu, ktorý ma istili, obrancov hlavne, a je to úspech vlastne celého týmu. Ročníku 2013-2014 báňské fotbalové ligy se zúčastnilo rekordních 19 týmů, z toho 2 týmy zahraničních studentů v rámci programu Erasmus. Premiérově se hrálo na 2 skupiny, poté následovalo play-off a play-out. Celkově se tak odehrálo 123 zápasů. Spokojenost jakoby z pohledu pořadatele nebo nějakého toho organizátora se mi liga letos se mi zdála dobrá. Hlavně za to svědčí 19 týmů, které se přihlásili, takže veliká paráda. Děkuji všem týmům, které se letos zúčastnili a chtějí se zúčastnit, protože ohlasy byly veliké. A do budoucna co zlepší, tak můžeme zlepšit kvalitní hru, jakože budou lepší týmy, zkvalitňovat se hráči, což tady chodí, hrají tady borci z divize, z 3. ligy, 2. A organizačně lepší můžeme zlepšit, pořád je co zlepšovat.